To jsem takhle seděl v kavárně a dostal jsem chuť na topinky. Dal bych si přesně tři topinky, každou z nich opečenou z obou stran. Pět minut po každé. Ale bohužel mám jenom tuhle malou pánvičku, na kterou se vejdou jen dva krajice na jednou. Jak bych mohl všechny tři topinky opéct co nejrychleji? Zopakujme si zadání. Mám tři krajice chleba. Každý z nich chce opéci z obou stran. Opečení jedné strany trvá pět minut a současně můžu opékat jen dva krajice. Ne, nemůžete si koupit větší pánev. Teď je ten správný čas, abyste zastavili video a zkusili hádanku vyřešit sami. Takové naivní řešení je, že dám pec dva krajíce, opečuje z jedné strany, pak z druhé, a pak dám pec třetí krajíc z jedné strany, pak z druhé. To je dohromady 20 minut pečení, ale polovinu času využívám jen polovinu pánvičky, takže určitě máme prostor ke zlepšení. Jaký je teoreticky nejkratší čas, za který bychom stihli opéct všechny topinky? No máme dohromady 6 stran, po 5 minutách to je 30 minut a můžeme pect dvě topinky najednou, takže děleno dvěma je 15 minut. Lépe než za 15 minut to určitě nelze, ale mohli bychom se alespoň přiblížit k tomuto minimu? Podívejme se ještě na tenhle diagram. Když opečeme dvě topinky po obou stranách, tak nám zbude jen jedna a tu zkrátka musíme 10 minut opékat. Co kdybychom jednu z těch prvních uprostřed pečení sundali a dopekli až později? Tak to zkusme. Dáme pec dva krajice, když jsou opečené z jedné strany, tak jednu polotopinku sundám z pánve, druhou otočím a třetí krajíc dám pec po jeho první straně. Za dalších pět minut je tahle topinka hotová a zbývající dvě polotopinky jen opeču z druhé strany a máme hotovo. Celé pečení trvalo jen 15 minut. A proč vám tuhle jednoduchou hádanku ukazuji? Abychom si všichni uvědomili, že když máte několik nezávislých úkolů, tady několik rajců chleba, každý z úkolů má několik závislých kroků, tady musím opékat každou topinku po obou stranách a nelze opéct obě strany současně, a navíc máte omezenou kapacitu, tady velikost pánvičky, tak se někdy vyplatí předušit práci na jednom úkolu a věnovat se chvíli jinému, celkově tak můžete ušetřit. To platí obzvlášť při práci v týmu, kdy musí váš kolega čekat, než mu opečete jednu stranu topinky.